vlak dále pokračuje ve směru hlavní nádraží. Stanice Lysá nad Labem. Osobní vlak číslo 5834 společnosti České ze směru Kolín přijel k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dál pokračuje ve směru Čelákovice, Praha Vysočan a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 25 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Lysá nad Labem. Historický vlak číslo 1576, Polabský Okonáček, společnosti KŽC, doprava ze směru Milovice, přijel k nástupišti číslo 1 vlevo, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Mělník, pravidelný odjezd 17 hodin 31 minuta. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1 vlevo, kolej 6, nastupujte do osobního vlaku číslo 25637 společnosti České dráhy Líny F20 ve směru Milovice, pravidelný odjezd 17 hodin 36 minut. Osobní vlak číslo 5835 společnosti České dráhy Linky F2 ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí k nástupišti číslo 2, kolej 5. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti.
Na nástupišti číslo 1 vlevo, kolej 6, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 25, 36, 37, společnost České dráhy, Líky S20, ve směru Mirovice, pravidelný odjezd, 17 hodin 36 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 949 Bohumil Hrabal, společnost České dráhy.